prostě miluju. Fantastická kapela, kterou já poslouchám a který písničky já znám na spaměť. No, asi úžasný film od Bána pro Zuzanu, kde jsem i já hrála, anebo písnička Voda, kterou jsem si s Ježorážem měla to čas zaspít. No, kdybych se cítila a vypadala a hrálo mi to tak jako jim, tak budu strašně šťastná, ale jelikož já hrát neumím, zpívat neumím, tak minimálně, ať mám za sebou tak krásnou kariéru a udělám tolika lidem radost, jako oni udělali vždycky nám a jeho jejich fanům. To si dokážu docela živě představit, protože budu, jestli dobře počítám, ve dvou třetinách svého života, protože lidský život podle knih Bible je nastaven na nějakých 160 let. Takže to mi bude 104, takže budu mít ještě všechno před sebou. Za 50 let. Na nejlepším místě, který si člověk dokáže představit. V nebi dáli Pánu.